Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítejte na briefingu po neformálním setkání volebního lídra občanských demokratů Petra Nečase s Jaromírem Jágrem. Dobrý den, já jsem velice rád, že se uskutečnilo toto setkání. My jsme měli velice zajímavý rozhovor, samozřejmě nejenom o hokejových záležitostech, ale i o záležitostech veřejného života, politiky. Musím říci, že si pana Jaromíra Jágra nesmírným způsobem vážím, nejenom za jeho sportovní úspěchy, ale i za to jeho lidské člověčenství v něm, a obrovským způsobem si vážíme toho, že dlouhodobě podporuje občanské demokraty, a jsem opravdu velice rád, že přišel. Vždycky jsem byl na straně ODS a vždycky budu na straně ODS. Na věci jsem neměl v poslední době čas, protože jsem soustředil na mistrovství světa. Jsem rád, že to tak dopadlo, jak to dopadlo. Ale na druhou stranu si uvědomuji, že za 2-3 dny jsou volby a já bych byl rád, aby i tam to dopadlo dobře, aby jsme se za 10-5 let neocitli někde, jako je Řecko, a jsem rád, aby prostě to vyhrála strana, která to má vyhrát, aby jsme se měli hledat. Všichni víme, že sport není jenom sport, ale aby si dělal dobrý sport, tak tomu potřebuješ finance. A já doufám, že ODS pomůže hlavně finančně sportu. Bude to hrozně důležitý, nejenom v tom hokeji, ale celkově sportu, a všichni víme, co by se mohlo stát, kdyby prostě mladí lidé nedělali sport. Může se to ocitnout ve stejné situaci, jako myslím si, že to bylo před 10 lety v Rusku, nebo i v jiných zemích prostě, kde je hodně alkoholu a různých špatných věcí. A já si myslím, že když děti dělají sport, tak tady na ty ostatní věci nemají tolik času. Já bych to jenom doplnil, že my jsme před několika týdny představili svůj model financování sportu, včetně dalších dodatečných kanálů ve výši 3 miliard korun navíc, tak, aby to bylo rozpočtově únosné. A tady také můžu říct ze své vlastní zkušenosti jako otce 4 dětí, že opravdu kdo sportuje, nezlobí, platí to jednoznačně u těch dětí. A to je, řekl bych, nejdůležitější role sportu, prostě zapojit děti a mladé lidi. Možná čekáte výměnu dresů, ta se neuskuteční, ale... Není to výměna dresů, ale je to tradiční moravský produkt, protože i Jaromír řekl, že velice rád jezdil na Moravu. Je to k zevnímu i vnitřnímu použití tradiční moravská domácí slivovice. Takže i když budete v tréninku, tak k zevnímu použití je to možné použít také. Děkuji moc krát. Mnohokrát děkujeme za vaši pozornost. Tak děkujeme. Naschledanou.